Čau slávesti, vítám vás u dalšího dílu totálního podcastu. Dneska máme speciálního hosta Smekvan, One alias Jakub. <laughs> čau Kubo. Čau, čau. Já začnu setem, který mohli vidět naši fanoušci a obecně slávistický fanoušci a kdokoliv jiný, tvoji fanoušci. Který se točil v Edenu nedávno, a byl myslím, že minulý týden nebo dva týdny zpátky zveřejněný, vyvolal velký ohlas. Musím říct, že skvěle už jsem se opouštěl několikrát celý, jak fakt jsem to dělal do konce. Co říkáš na ty ohlasy? No, já jsem z toho měl radost. Já často nevím, když jde ven DJ set, a to není moc často, protože jsem spíš na mikrofonu, tak nevím, co to čekat, jako co z těch reakcí týče. A ty lidi. Myslím, že jsou spíš natěšený na mě na tom mikrofonu. Takže když jsou takhle kladné ohlasy na ten DJ set, tak mě to vždycky hrozně potěší. Jako tohle zrovna bylo, řekl bych asi, co se ohlasu týče nejvíc hypovaný takový DJ set, ať už můj samostatný, nebo kterýho jsem se zúčastnil. Byl tam i Tony Pýš s tebou musíme, musíme doplnit. E, co je zajímavé, nebavilo by tě to s divákama? že by si to dal před zápasem? Určitě jo, určitě jo. My jsme se o tom už s Tonym bavili, ono to už skoro jako klaplo v určitý moment, ale to bylo na jeden z těch evropských zápasů a myslím, že UEFA řekla, že je to moc narychlo a že tam nejde dát druhou akreditaci. A já jsem byl rád, protože tam byl se mnou děda, který není z Prahy, takže jsme šli si to spíš užít. Uh, takže to dá, dáš asi? Já, s radostí, dáte to. S radostí, s radostí, <laughs> a myslím, že kluky přemluvím, aby to bylo, oni budou rádi, kdy, když to tam bude. Uh, ty a Slávě, dlouhodobu je to vidět, já jsem si teď pouštěl jeden tvůj song, který se jmen, který, kde se zmiňuješ Tribunu Sever, jenom velmi jako v mm. rychlosti. Mm. A kde se to v tobě vzalo? Chodíš pravidelně, jak vím, informoval jsem se. Spousta lidí si myslí, že jsem nějaký fanoušek úspěchu, no nic to je opravdu blbost. Já jsem prostě se narodil jako Slávista a je mi 37, takže je to už docela dlouhou dobu. A nebylo to tak, že bych úplně odměna byl státou na zápasech, ale když jsem byl hodně malý, tak mě vzal na fotbal do starého Edenu a to bych ale lhal, kolik mi mohlo být. Bylo to někde v rozmezí pěti až sedmi, třeba možná osm, osm nevím, ale bylo to rozhodně ještě než jsem se dostal do Vršovic na základku, což bylo vlastně od třetí třídy. A tam, vzhledem k tomu, jak v té době Slávě moc nebyla úspěšná a z návštěvností to taky bylo špatný, tak nám dávali lístky, normálně přišel náš třídní učitel, dal nám lístky klukům a my jsme chodili do Edenu na fotbal. Na, právě že na sever, jako by ty lístky byly. A jsem chodil taky ještě <laughs> na starou slávy. Uh, říká, že chodí s dědou, Jednou za čas, no, tak děda je taky slavista a děda není z Prahy, takže když se sem dostane, tak, tak jdeme na nějaký jako z těch hlavních zápasů to byl. Viděl ten set? Set nevím, jestli mu táta pouštěl, já jsem mu ho taky chtěl pustit, ale teď před Vánocema se nám nepodařilo úplně se na, na... Tady za náma jsou teď fotky. Kdo jste ho neviděli, tak si ho určitě pusté, najdete ho na, na YouTube Archety 51. Je to velmi jednoduchý, je to hodně sledovaný video, takže YouTube vám ho určitě doporučí. Tady je, tady je to vidět ten příchod. Co tě na tom nejvíc překvapilo? Jaký to je hrát na stadionu? Bez diváků samozřejmě, ale je to, je to jiný? Uh, právě, že tam ať už hraje člověk kdekoliv, tak strašně důležitý je, jaký je zvuk a jaký je ten odposlech. To jsou tady ty dva repráky na zemi, které jsou namířený na toho DJ. Takže v momentě, kdy to z toho dobře hraje, tak... Uh, tak je to v pohodě, jako jde hlavně o to dobře slyšet, co ten DJ pouští, pokud teda chce opravdu míchat, spousta těch DJů to jenom pouští, ty písničky. Já ani DJ nejsem, ale jako styděl bych se, kdyby to nebylo smíchaný. A když je dobrý zvuk, tak je všechno v pohodě a dobrý zvuk tam byl, takže. Takže dobrý. Mm -hmm. Takže se těšíme na další pokračování. Co říkáš teď Slávii? V jakém rozpoložení? No. Když zůstaneme u klubu a pak se vrhneme samozřejmě na, na, tvoji hlavní činnost, ale a co teď Slávě? Titul. já jsem si četl rozhovor jeden s tebou, kdy jsi říkal, že titul je jako tutovka. Mně <laughs> no, <laughs> se to nenaplnilo, no, ale já myslel, bude. Ten, já myslel tu letošní sezónu, <laughs> <laughs> A ne, vypadá to velice dobře. Jako, tým je super, přijde mi, že mají takovou, takovou bratrskou atmosféru, a to zvenku teda pozoru. Přijde, že tam je, to je podle mě hrozně důležité, aby ten tým fungoval jako parta. Tak to mi přijde, že tam je, že jsou jako že to jsou jakoby kamarádi, dejme tomu. Co říkáš na plný staďák? Skoro na každý zápas. K tomu není co říct, prostě to stojí za to vidět a vždycky, když za mnou jezdí z Anglie i kluci, tak se snažíme vzít a ukázat, že máme něco, co může třeba i konkurovat těm atmosférám tam a většinou. A co na to říkají? Protože tam samozřejmě je to meka? Je, no. uh, většinou jsou to, odcházejí jako slavistický fanoušci, ať už fandí v té Anglii jakýmukoliv týmu, tak říkají, tady fandím slávy. <laughs> takže, takže, tak, Discarda byl se mnou dokonce, když jsme brali titul v Edenu, tak byl se mnou na trávníku. A, a tam byl ještě jeden můj kamarád z Anglie, Tony Black, dlouholetý. S tím jsem byl i v Anglii na fotbale. Nebylo to teda na Premier League ani na, na žádném slavistickém zápase, ale bylo to na Česko-Anglie, když jsme ve Wembley dostali ten vejprask. A on byl se mnou v českém kotle, je to Černoch s Dredama, tak to byla docela vtipná situace. Protože vždycky, když oni dali gól, tak on vždycky udělal. A začal se mlátit do kolena, jako že je naštvaný, tak to bylo dobrý. Ne? Uh, ty jsi zmínil i ja, Angli, což uh, je zajímavá věc, asi ne každý to úplně ví, ale můžu říct asi, jestli prorazil do Anglie. Hrál si na BBC One Extra, což je mimořádný. Ne, ne, nenašel jsem nikoho, kdo by tam jiný z Česka hrál. Možná něko, o někom víš, tak ho může říct, ale uh, jak se jí to podařilo? to, je zas, to zase souvisí s Tony Blackem, který jsem shodou okolností teď zmínil. On v té době hodně dělal do muziky a dělal manažera různým umělcům a i velkým docela, jako jsou třeba Big Nasty, nebo Kurapt FM. A on se znal ze Sian Anderson, což je ta moderátorka z BBC One Extra. A je to taková souhra situací, vlastně je to asi z části i pímaného práce, protože jsem byl na Eskimo Dance v Londýně což je kultovní akce, jako pro nás, pro grime lidi, je to úplný základ. A tam mě Pima nevzal na pódium a nechal mě se tam předvíst před prostě plným sálem. A v, když jsem slezl, tak mi to neříká, ale je tady Sean Anderson a chtěla by tě do rádia. Takže si myslím, že to je díky těm dvou lidem. Samozřejmě asi teda i díky tomu, co dělám, ale stalo se to takhle. No. Jestli tam z Česka někdo byl, myslím, že spíš ne. Na Van Extra asi určitě ne. Možná tam hrál nějaký track, který produkoval třeba, dejme tomu, Dryman nebo někdo takový, tak v nějakém setu ho tam někdo možná pustil, ale pokud vím, tak Dryman byl slyšet vždycky spíš na Rince FM. Tam jsem byl taky jako první Čech. A tak to je pro mě taky velký achievement, protože ten Rinse FM je zase jak jsem už mluvil o grime music a celkově o té UK Pouliční hudbě, tak Rince FM je taková meka, co se týče těch radí, jako to je opravdu. Ty tam jezdíš často, určitě tam nahráváš. Nezajímá tě to ještě, že by si to zkusil ještě víc, že by se soustředil na Anglii? Přece jenom jako na ten grime je to trochu někde jinde než Česko. My mm. dostaneme se k těm úspěchům v Česku, ale mm. já asi velký rozdíl uspět ve Velké Británii a velký, velký rozdíl uspět v Česku. Je to tak uh, a mám rozdělaný projekt, není to žádný tajemství, že mám společný projekt právě s Pímanem, kde původně to mělo být EP, to znamená méně než půl hodiny, pak ale vznikalo už tolik skladeb, že jsme tomu začali říkat projekt a teď už padly slova o Albu, což je velký a hodláme to udělat důstojný. Ono už teď jako máme asi osm skladeb a kdyby to už teď šlo venku, tak je to v opravdu vysoká úroveň, ale my to ještě trošku vyšperkujeme a mluvili jsme o nějakých vystoupeních tam, o nějakých vystoupeních tady. Zároveň já tam mám i něco v angličtině, takže myslím, že možná se stane to, co si říkal, jako že prorazím trošku víc tam. Ale není to úplně můj motiv. Já, my to děláme tak, aby nás to bavilo a když to ty lidi vezmou, tak to bude skvělý. A samozřejmě ta pomocná ruka od toho Pímaného tam je, protože on tam je velká, Velká osoba na té Grime scéně, si myslím, že on je určitě třeba v top 5. Takže to bude, bude tam bude to vrhat to světlo i na mě. Jak těžký je tam uspět? Protože uh, podle mě těžký je uspět i v Česku s Grime. <laughs> K tomu se ještě dostaneme, ale uh, jak těžký je uspět v Anglii? On Grime, když si to najdete, když následujete. Uh, to nemá taky jednoduchý ve Velké Británii. Spousta lidí se k tomu jako přestává hlásit, nazývají se trochu jinak, určitě se stylizují do jiných stylů. Hmm. Jak to je těžké. V čem je vlastně ten rozdíl? Víš, jako, že když chceš tam uspět a tady, když, když uděláš EP nebo LP, to je jedno, a uděláš ho tam a tady, tak jaký je vlastně, v čem je ten rozdíl? Každá ta strana má svý pro a proti. Tam uh, je celkově ten hudební biznis funguje líp v tom, že, že nějakým způsobem ty, ne, ani ne labely, protože to je furt nezávislá hudba, ale ty distributoři a ty uh, společnosti, co vybírají potom za přehrání nějaký peníze, tak fungují mnohem líp, jsou mnohem více tam snaží ty umělce tlačit, aby byly vidět a i třeba za menší sledovanosti oni můžou pobrat lepší peníze. Uh, protože je přesně hrajou na takových rádích, jako je BBC, který tam má to One Extra, což sice je, je boční nebo nějaký jakoby žánrový, ale furt je to BBC a ten záběr je hrozně široký a oni pak dostávají docela férový to PRS, uh, což je něco jako osa u nás. Takže v tomhle je to tam lepší, horší je, že je tam těch umělců hrozně moc. Nebo takhle, když byl ten grájemovej boom, což je, já nevím, už docela dlouho, ono to je třeba ten žánr funguje od začátku milénia v podstatě, dejme tomu 2005, tomu začínali nějak tak i říkat, jakože grime a tak a v té době to chtěl dělat každý. Nebyli repeři, nebyl žádný drill, všichni chtěli být MC, grime MC a bylo jich tak moc, že to bylo dost těžké podle mě pros se prosadit. A dneska to šlo do jak říkáš, spousta lidí už se k tomu nehlásí. Uh, a nebo se k tomu tak nějak okrajově občas vrátí na nějakým setu nebo takhle, ať to je, já nevím, Skepta nebo AJ Tracy nebo další lidi, ale mluví se o tom, že, že, že bude něco jako rezurekce, že bude jakoby velký grimeový comeback a myslím, že teď by to mohlo být i jednodušší pro ty grime Artist, protože už jich není tolik. Takže si myslím, že je ten správný čas teď, že když ten projekt s Pímanem dotáhneme letos, tak by to mohlo být fakt dobrý. Ve své době to byla docela masovka. A teď pojedu hodně, hodně do minulosti. A já vím, že tě to inspirovalo, jsem si to čet, ale nebo načet, hmm. nicméně. Když vás zajímá grime, teď mluvím k našim posluchačům, tak možná nevíte, ale když si vzpomenete na jednu kapelu z minulosti, to bude někdy léta 2000 nebo nějaké ty leta, což je The Street. Mm -hmm. a, tak to byla obrovská hvězda. To byl prostě člověk, který jako vyprodával stadiony. A, a kdo ho neposlouchal tehdy, mm -hmm. asi jsme ho poslouchali víceméně všichni, tak je, je tohle. Je, tohle je legenda, to, co tě to k tomu přivedlo? Je to určitě jedno z men, co mě k tomu přivedlo. Je to uh, vlastně Mike Skinner nebo The Streets. Tak on uh, měl v Česku v, i v televizi k vidění video třeba. třeba v Medúze jako, nebo v něčem takovém najednou byli The Streets. A, Vím, že jsme to s mámou viděli, mě bylo v té době třeba 14, 15 možná. Jsme viděli v televizi něco takového a bylo to něco tak strašně nového, že jako to mě uchvátilo. Potom Dizzy Rascal, taky to byl stejný případ. Najednou bylo uh, He's Just a Rascal, bylo v nějaký hitparádě, nevím, už jestli ESO nebo Meduza, ale on má je v televizi videoklip, tak spadla brada, když jsem to viděl. Ale furt jsem nevěděl, že, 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 že se tomu nějak říká nebo takhle. Poslouchal jsem ještě Soul Solid Crew, teda to bylo ještě předtím. To mě asi ovlivnilo možná ještě víc než The Streets a Dizzy Rascal, protože to byl ten moment té změny, kdy vlastně od hiphopu, který je pomalejší a je spíš američtější, najednou jsem přešel k něčemu, co jsem poprvé viděl, jak ty lidi vypadají, poprvé slyšel, jak to zní, a i když mi připadalo, že vypadají hrozně bizarně, protože měli takový gangsta kožený oblečky a tohle, tak ta hudba mě strašně uchvátila. Ale ještě bych řekl, že ještě bych rád řekl k té předchozí otázce, že vlastně ten rozdíl v tom, jak se prosadit tady v Grajmu v Čechách, uh, byl vždycky o tom, že tady to skoro nikdo nedělal. Jenom je rozdíl v dnešní době, už to lidi akceptují. V té době, kdy já jsem začal, to nikdo nechtěl ani slyšet. Takže Popravdě ani nevím, jestli to v té době bylo těžší tam v Anglii, tím, že těch lidí bylo tolik, anebo tady, že jsem byl sám a ještě navíc to všichni nesnášeli. Tady ta scéna byla spíš hiphopová, že grime byl vždycky jako okrajový žánr, ale ukázal si, že se dají všichni porazit. No ale čase. nejenom grime v té době, jo? já si myslím, že to měli těžší i jiný, těžký, nebo těžší než dneska i jiný žánry. Ten new schoolovej, Pouliční, nebo Ať už je to rap nebo, nebo tady dle ty urban žánry z Anglie, tak cokoliv bylo novějšího a mluvilo to o jiných věcech, jiným stylem, tak tady to nem, nemělo úplně jednoduchý. Když tu scénu teď srovnáš, a teď uh, Grahamová scéna seš ty, beru jo, pár, pár jako menších lidí, ale uh, povou repovou scénu, hmm. tak. Já jsem se shodou okolností bavil s Nikitou Poljakovem, s Lukášem Hejlíkem, který zakládali Hip Hop Camp kdysi dávno. A oni mi vyprávěli šílené historky z těch počátků, kdy jsem vozili, vozili ty lidi z Anglie, z Ameriky, to bylo hmm. jako hodně divoký. Když to srovnáš teď, mě vlastně, když se na to podíváš, teď já už jsem na to samozřejmě jakoby starý, ale snažím se to sledovat, když se na to podíváš, tak ta scéna je vlastně obrovská. Já bych si asi nikdy nedokázal představit, že něčeho takového se jako dočkáme v Česku, jo, v Česku. Hmm. Že hmm. na začátku to bylo hodně jako underground, tady se pojáš na tvojí chiméru, určitě tvoji fanoušci asi jejich nejoblíbenější trilogie, jo, hmm. třeba, třeba dodat. Uh, na začátku nějaký underground trošku popovější věc, remixy. A každá ta, každý to album roste hmm. jako obrovským stylem. Když se podíváš, dostaneme se k tomu, co teď uh, se děje kolem repu, od Kalina po další. Hmm. To je šílený. Hmm. Ukázal jsi to někdy přesně, to vlastně, a mě by zajímalo, jak to vypadalo na začátku. Tak třeba Kalin je podle mě spíš pop, jako, jasně, jo, ale jasně, jako jasně. i spousta reperů je v té samý poslouchanostní jako kategorii, dejme tomu. Takže já si myslím, že rep je prostě pop už dneska. A... ale to bych si asi nedokázal představit. Já přesně. rozhodně ne, protože v době, kdy já jsem, a nejenom na základce, i na střední, když na základce, když jsem řekl, že poslouchám rap, tak si mysleli, že jsem spad zlišně. A když jsem pak na střední říkal, že dělám rap a ještě jaký dělám, tak to chápal málo kdo. A asi by mě v té době ani ve snu nenapadlo, že se to posune takhle daleko. Jako, že I v té době, kdy jsem začínal, nás třeba protlačili před Roll Deep, což byla Wileyho crew, teda v té době bez Wileyho, ale byli v Roxy. A jedna, jeden takový jakoby pořadatel akcí, který zároveň financoval časopis, do kterého jsem v té době psal, tak uh, nás protlačil před ně, protože věděli, že jsme dobrý a věděli, že těch příležitostí tolik nemáme. Takže my jsme byli v roce 2007 v Roxy, kde bylo narváno, ale ty lidi tam byli kvůli Roll Deep. A i tenkrát, kdyby mi někdo řekl, jednou to tady vyprodáš, tak bych mu řekl, že se úplně zbláznil. Protože i pár let potom, když jsme dělali akce v Central Station, což byl klub prosto 100 lidí, a občas se nám tam povedlo nadspat 200 lidí, a to jsme v roce 2010 třeba, tak ten majitel Centrálu tehdejší, který on byl ten, kdo přišel s tím, že bychom mohli někoho přivést z Anglie, což v té době pro mě jsem ani nevěděl, jak to chodí. Navíc, když jsem viděl, že ten klub je fakt malý, tak jsem si říkal, to nemůže být. A on říkal, ne, vyber si jméno, já to zaplatím. Takže jsme přivezli třeba Rootkida nebo nějaký takovýhle DJ a producenty a pak i MCs do, tak, do, tady toho miniklubu. A on mi tenkrát říkal, hele, ale já vidím tebe, prostě lidi sem jdou kvůli tobě a já tebe vidím v Roxy vyprodáno a na tom plagátu není nikdo z Anglie. Tam je Smack One, prostě smek v si a takhle to bude. A já jsem mu říkal, říkal, ty jsi vole, vyfetovaný nebo něco takového jsem si myslel, protože jsem si myslel, jako, že no jasně, tak se zase jako vrát nohama na zem a teď jsme tady. No. Dneska už to nejsou stovky a tisíce. Uh, celá ta scéna se posouvá vlastně z, z klubu už dávno na nějaký jako větší haly a teď už jsme na stadionech. Hmm. Jo, jako reálně, takže kdy bude něco prvního? Hmm. To... Ale <laughs> takhle, no já si myslím, že zatím je reálnější ta varianta, že třeba dám jednu skladbu nebo dvě někde v, opo, někde poločase, kdy je ta jistota, že ty lidi přišli na ten fotbal. A já zatím jsem největší, když nepočítám festivaly, kde, kde jsou i ty desetitisíce, tak největší prostor, co jsem vyprodal, bylo čtyřtisícová hala. Takže je potřeba pozvolna, protože nerad bych prostě se domluvil s, ať už s kýmkoliv, od Slávy je třeba, dejme tomu, že se zabukuje Eden a pak se trápil s prodejem lístků. To prostě, já potřebuju, aby to bylo, aby to lítalo, aby v tu dobu, kdy se to stane, aby bylo téměř jistý, že tam ty lidi přijdou kvůli té hudbě. Takže já jako, já už nejsem jako v minulosti, kdyby někdo řekl, ty budeš v té já jsem mu řekl, ať se probere. Já jako už se vím, že ty možnosti jsou v podstatě neomezený, že je to všechno hlavně tady. Ale ne, zatím bych to ještě nelámal přes koleno. Ještě pár těch pozvolných krůčků se udělá a, a snad to dopadne. Ty jsi vyprodal basketbalovou halu, myslím, že je basketbalová, ne? No, tisíce. ta se nevyprodala. Tam tenkrát jsme potřebovali, aby přišlo aspoň 2000, to jo. byla ta folimanka. Jo, jo, jo. A vůbec nepřišla ani ty 2000, to bylo utrpení. Ale tehle byla malá, malá hala. sportovní hal. Malá sportovní, ale 4000. Jo, jo, no. uh, pocit tvůj z toho vystupování, když to srovnáš s těma klubama. No, byla to velká zodpovědnost, protože přece jenom my jsme ty lístky nerozdávali. Často, když někdo dělá ty velké prostory, tak rozdá spoustu těch lístků, aby měli jistotu, že tam je plno. Já jsem prostě pár týdnů před tou akcí už věděl, že to ty lidi opravdu vykoupili a chtěl jsem jim dát to nejvíc ze sebe, takže, takže ta show měla asi dvě hodiny, možná i díl. Dokonce jsem se tam převlíkal, jak bych byl nějaká popstar. Takže jsem měl tři outfity a Musím říct, že to bylo rozdělení na tři sekce ten koncert a během té první jsem se vyřval a ztratil jsem hlas, což bylo strašný. Rychle jsem tam pil nějaký limety, Vincentku jsem si zapomněl nachystat a pak se mi ten hlas teda vrátil. V tomhle to bylo jiný, byla to strašná zodpovědnost a vlastně, kdyby mi někde v klubu vypadl hlas, tak to budu přeřvávat a, a bude mi to i připadat, že se to tak nějak hodí, že to je takový hardcore model, ale tady jsem byl z toho docela špatný v určitou chvíli toho koncertu a dost jsem se obával o, o to, jestli se ten vlas, vlas, hlas no. vůbec vrátí. Vlas ten už se nevrátí, ale jestli se ten hlas vůbec vrátí a, a naštěstí se to stalo. No. takže A bylo to, bal jsem se toho, aby se tam nerozlejhal zvuk, bál jsem se toho, aby všechno fungovalo a musím říct, že ty kluci, co mi to pomáhají pořádat, jeden z nich je i Tony právě, co tady hraje, tak odvedli fakt skvělou práci a všechno bylo v pořádku. Ty jsi jeden z mála, je to jako dost unikátní, kdo má tři Sošky anděla. Uh, to se úplně nestává. Co to pro tebe znamená? Um, v tu dobu, kdy mi řekl, že vyhraju tu, tu první, tak jsem si myslel, že se náhodou nestal nějaký omyl. Uh, pak když rok na to vyšlo najevo, že mám vyhrát i tu další, tak už jsem teda si říkal, že asi to nebyl úplně omyl. Uh, to je 2014-2015. A pak jsem se dostal do takové fáze, kdy jsem si říkal, že asi už třeba přesně jsou tady ty mladší, který to nějakým způsobem převezmou a že už ta moje doba skončila. A vydával jsem dál věci, ale koukal jsem na ty starší kluky než jsem já a říkal jsem si, no oni všichni tak zalejzají do ústraní už, tak asi mě to čeká <hým> taky prostě. A to je, to je doba, teď těmi 37, to je, se bavíme v okolo 30. 1.32 jsem začínal upadat do do takový nálad A COVID paradoxně hrozně pomohl. Hrozně mě to jako pomohlo najít si ten čas na to tvoření, na, na to sám na sebe. A další rok je tam, než... z covidu, ne? Je, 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 přesně. To je vlastně o tom, že už bychom byli rádi, no, kdyby to skončilo. No. A, takže jsem se tak nějak snažil furt uh, najít to, o čem bych mohl mluvit, aby to zajímalo lidi, abych i já měl z toho dobrý pocit a aby to bylo aktuální. To znamená, že i třeba ty mladší fanoušci, který by potenciálně už šli za tou novou generací v tom, co dělám, ať už rap nebo celkově music, tak se mi je podařilo nějak jako nenuceně zaujmout. A najednou se začalo objevovat i lidi, kteří si mysleli, že jsem nějaký nováček na scéně, už pomohla třeba i třeba, podle mě, spolupráce, že jsem se trošku otevřel, udělal jsem něco s Izomandiasem a s Nicktendem a takhle. A spousta těch jejich fanoušků mě neznala, tak si mysleli, že jsem nějaký Newcomer, což mi samozřejmě lichotilo, že se asi nevypadal tak starý. No a v podstatě, když jsem dostal za, toho, za tu třetí chiméru toho svého třetího anděla, což bylo v roce 2022, tak, jsem, tak se mi tomu podobně těžko věřilo jako u těch prvních, protože jsem přesně měl za sebou takovou tu dobu, kdy jsem si říkal, dobrý, to by už to skončí, nebo, nebo, ty budeš mít už jenom tu uzavřenou skupinu a ty za tebou teda snad v lepším případě budou chodit a buď rád za to, co máš. No a hrozně to explodovalo jako v, v tom roce 22, což je poměrně nedávno a tenkrát jsem dostal třetího anděla a hlavně jsem dostal ještě cenu fanoušků, což mě potěšilo ještě víc, protože Anděli hlasuje akademie, to jsou lidi, kteří vědí o hudbě jako jsou, já jsem v té akademii taky já nemůžu pro svoje album hlasovat, ale jsem tam taky a hlasuju pro ty ostatní. A tam jsou lidi, kteří o muzice něco ví, prostě dejme tomu. A když pak ale hlasovali ty fanoušci, tak to nebylo kategorie rap nebo kategorie to a to, tam byli všichni. Takže to, že se pomocí hlasů fanoušků podařilo předjet právě i tadyhle ty popový jména třeba a v podstatě celou Českou republiku, to pro mě bylo fakt velký. Koukal jsem se na tvoje vystoupení na Andělech 2.21, kdy jsi tam vytáhl Molotov. <laughs> tak to bylo 21 a možná ještě se. 21, ne... myslím, že bylo to vystoupení. No, no. Tak já to mám spojený, jestli to nebylo. No, to je jedno, už předbíhám. To, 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 to je jedno, vlastně. Ale uh, to bylo zajímavé. Reakce těch diváků byla, nevím, jak bych to nazval, nekonvenční. Jako bylo vidět, že jsou trochu v šoku. Ten text je samozřejmě dosilný, mm. uh, dost naštvaný samozřejmě, je hodně politický. Uh, ta situace tehdy byla jiná, dostaneme se k tomu, A to mě vlastně hodně zajímá, Přijde bylo to dvojka kolem prezidentských voleb, ale bylo to fenička. když jsi to tam pustil, jaký jsi z toho měl pocit? Mě by vlastně jako z... já jsem viděl, co prožívají ty diváci, ale nevidím vlastně, co se odehrává v hlavě tobě. Mm, no já jsem měl, uh, já jsem měl radost, že mi to vůbec nechali tam jakoby... To jsem se radši před... Oni chtěli další rok. A já jsem řekl, že, že jediná možnost je, že další rok je sice super, ale že mě to až tak nereprezentuje, jako když na 140 bpm beatu, což třeba Molotov je, nebo což je obecně grime, ale Molotov je spíš takový temný dubstep, bych řekl. Tak co já umím předvíst na tady tom tempu? A říkal jsem jim prostě, moje, nejle, jako moje nejvyšší kvality se předvedly na, ne na dalším roku, ale na Molotovu. A já chci dát ten track. A oni řekli, že prostě ten text je moc a že ne a že chtějí jenom další rok. A to se komunikovalo přes Vítu, přes manažera. A já jsem řekl, že teda možná na to spíš budem kašlat, že to vystoupení neproběhne. A oni pak řekli, že ať si to nechám projít hlavou, ať zkusím navrhnout nějakou variantu. Tak já jsem zkusil navrhnout variantu, že ty věci, co jim nejspíš asi vadily, jsem si tak nějak jako spočítal jedna plus jedna v tom Molotovu, takže je pozměním. Takže to byly hlavně jména lidí, co tam padaly. Takže jsem poslal návrh, jak by mohly ty jména být změněný, ale to byly jasné povahové nebo, nebo, i jako vizuální rysy těch postav, takže bylo jasně vidět a slyšet, o kom je řeč, ale oni na to přistoupili, což mě potěšilo. Co mě jediný překvapilo bylo, když potom jsem šel na to pódium a tam byl stage manažer, prostě produkční, který mi říkal tak a prostě pořádně se do toho opři, uh, a v té době začínala válka na Ukrajině. A on říkal, a mimochodem jakýkoliv nadávání na Putina a na Rusko je vítaný, a já jako jsem taky proti, my jsme přispívali na Ukrajinu, jenom mě vadil ten dvojí metr a já jsem mu říkal, počkat, takže já můžu tady prostě nadávat na ruského prezidenta, ale nemůžu říct ani jméno toho našeho, nemůžu říct ani jméno premiéra, musím, musím měnit text kvůli tomu, nemůžu říct zprostý slovo. Ale kdybych náhodou řekl, že Putin je. že je, to a tamto, tak to bude ještě, budu za to jako chválený, tak to mi nějak nedává smysl. A on říká, a ty jsi to musel takhle změnit, to on to ani nevěděl, ten produční říká, no musel, no, no, tak to je teda, to je docela divný, no, tak jsem teda nenadával tam na, na nikoho, ale tohle mě jediný trošku překvapilo, no, ale tak prostě, dejme tomu, že jako. Pak byla Molotov dvojka, to se týkalo prezidentské voleb, každý si to může poslechnout, zná to, to jsou poměrně, nechci říkat zlidovělí, ale, hmm. ale jako obecně známý, známý treky. V jakém se teď rozpoložení? Jako nevím, jestli se budu vracet úplně k té politice, prostě v tom, v té tvorbě. Přijde mi, že to je, dejme tomu, z bláta do louže, tak ta louže může být asi lepší, ale, ale jako nejlepší to prostě není a já už si neumím představit Molotov 3, nebo takhle umím, ale asi by nebyl o politice, byl by vo spravedlnosti. Mně se, se, nelíbí, jak funguje justiční systém. Mně se nelíbí, za co tady lidi dostávají, jak vysoký. Myslíš, že dostaneš 12 let za trávu, ale a dostaneš Zaznásilnění za, za znásilnění. za znásilnění prostě dítěte, ať už vlastního, nebo nevlastního, nebo cizího. Často si tam, se tam rozbrečí u soudu, odvolá se, a čtu to každou chvíli a ten člověk dostane z, i třeba z trestu, který už tak byl dost nízký, dostane podmínku. Prostě tohle se mi fakt nelíbí. To mi vadí mnohem víc, než politika celá. Prostě to není v pořádku. A to je dobrý podklad pro Molotov trojku. Určitě. To, s tím si pohrávám, s touhle myšlenkou. <laughs> <laughs> uh, jaký si měl ohlasy No ty, jakože... Politický song obecně, a teď bez ohledu na žánr, jako má v, i v Česku v obrovskou tradici a pokud je nějaký za poslední, nevím, deset let, tak tenhle. Jo, vlastně žádný hmm. jiný moc mě nenapadá než ten tvůj, hmm. nebo oba. Jo. Hmm. Ten druhý je vlastně, překvapilo spoustu lidí. Já, když jsem se o tom bavil s x lidma i, i v minulosti, tak oni byli překvapení, že si do toho jako vletěl. Teď jsem to pouštěl tady kolegovi, to můžu říct, <laughs> v kanclu, který to nezná. Jo. Hmm. Uh, a bylo to v dvojku a on říká, ten kluk je hrozně chytrý, já ho budu poslouchat. <laughs> jo, jo. Tak uh, mně přijde, že ta jednička zachycuje asi pocity velké části populace nebo společnosti. Jo. Ta dvojka je podle mě jako, hmm, tam už tam je, to chtěch, to je trošku níž, jo. to je, už je, je trošku je to někde níž, jde, určitě. No? Já jsem zvyklý na tu níž situaci, jo, protože já jsem politicky začal mluvit v repu na Albusik což je ten můj druhý anděl, a to je 2015 období. A v té době jsem říkal v podstatě ty samé věci, co na tom Molotovu jedna, ale, ale ta nálada ve společnosti a ten názor většiny byl jiný. A normálně fakt jsem byl až překvapený. A hlavně v té době ne, ne, nebyl tak Instagram v popředí, kde jsou ty mladší lidi, ale promovalo se hlavně na Facebooku. A já jsem fakt koukal každý den od té doby, co jsem tu disku vydal, jsem koukal, do té doby jsem koukal, jak mi furt roste ta fanouškovská základna, furt se zvětšovalo to číslo, tam bylo nějakých 60 tisíc něco. A když jsem vydal ten SIG a tam byl ta, do není Čech, každý den jsem viděl jenom, jak mě hejtujou lidi v komentářích a jak mi ubejvá to číslo, se začalo reálně, normálně, viditelně snižovat. Já jsem si v té době říkal, jo, za chvíli budeš mít 70 tisíc, pak jsem byl rád, že mám vůbec, že jsem zpátky na 60 že je vůbec tam mám. To byl v té době Facebook jako jediný takový měřítko. A vlastně ten Molotov byl takový moment, kdy jsem si jako z velké části říkal, já jsem vám to už říkal dávno, ale byl jsem rád, že jako bál jsem se, když jsem vydával ten Molotov. Vzhledem k tomu právě, co udělali ty politické věci na tom Albusik, tak jsem si říkal, ty zase přijdeš vo fanoušky, to zase bude prostě. Ale bylo to úplně naopak. Začalo to hrozně růst s tím. V jako. tu chvíli vlastně byla poptávka, podle mě. Jo. Hmm. To, je, to je přesně ono, jo. že lidi. Myslím, že umělci se bojí obecněji do toho politického songu, ale ta společnost se někdy na něj nalaďina. A ty jo, věci jo. se opakujou, jako. Pořád. V té době se to prostě hodilo už už spousta lidí, kteří tenkrát věřili, tak už viděli, jak to je opravdu. A když se přejdete do toho popu, tak tam vlastně jako nic politického nevidím. Jo, v ty hlavní chce. Minimálně, no, jako nějak, já tam teda moc nesleduju, ale většinou je to nějaká party, chill, jo, jo někam jedeš. Jo, teď, už i, teď už, jak se vlastně normalizují ty lehké drogy, tak už to má člověk i v tom českém popu, jako do nedávna to bylo jen v tom zahraničním. To mě vždycky fascinovalo, že když jenom byla reference v repu nebo v mém repu na nějaký na něco týkající se třeba jenom trávy, tak mě hrozně často, já jsem měl nějakýho hejtra, který mi nahlašoval klipy, takže třeba tam nemusela ani být nic vidět, jenom takhle drtička nebo něco a už jsem měl nahlášený klip a zablokovaný a teď já jako nezávislej umělec si ty klipy platil vždycky sám a pak jsem viděl, v té době v zahraničí v popu byl trend prostě zpívat o extázích a o kokainu a dávat tomu různý kódový jména a Miley Cyrus ta na to měla založenou celou desku. A teď to posouchají hromady dětí po celém světě a celý ten klip je jedna velká ečková párty a nikoho nenapadne, jako, že by to mohlo být třeba jako z nějak věkově omezený nebo takhle. Říkal jsem, v té době to bylo docela demotivující, protože jsem si říkal, tak za ně to zaplatí někdo a můžou v podstatě si dělat, co chtějí. A my tady, co se snažíme něco udělat a stojí nás to všechny naše peníze, tak jenom, že si někdo postěžuje a nakliká tam vlaječku, tak nám to zablokují to video. No. To je jakým seš ty teď rozpoložení, protože uh, vypadáš v pohodě. <laughs> jo. Uh, a mám pocit z toho tvého vystupování, že seš jako, že prožíváš dobrý období, můžeš, můžeš, to jako popsat, ale uh, co mě zaujalo samozřejmě, už je to loni, si vyhrál titul uh, v Esquire muž roku, postavil si Kalina, po, porazil si Kalina a spoustu dalších. Mm -hmm. Jo, to je docela překvapení, bylo, bylo, to, to pro tebe překvapení. Jo, jo, bylo to překvapení, podobný jako ta cena fanoušků, dejme tomu, na těch Andělech. Prostě, protože to hlasovali lidi a tak strašně mě to potěšilo, že když tam jmenovali ty nominace, tak řekli nobody listen, sál. Hezký kluk, všechno takové jako. Půlka sálu řvala, holky hlavně teda. Pak řekli Kalin, a tak on, zase to, a pak řekli jsme na ticho prostě. jsem si smál, když to tam Kundosaki vyhlašovala a říká, tak zase, Tady ten člověk má Molotov a zase všem vypálil Rybník a je to Smack one. <laughs> tam jsem se otočil a viděl jsem, jak fakt většina toho sálu ani nevěděla, kdo to je, kdo to vlastně vyhrál. Jako jo. To bylo super, to bylo fakt dobré. Za, jsem... za co jsi to dostal vlastně? Uh, to byla kategorie umění, ale potom vlastně tam jsou kategorie umění a biznis a sport a nevím co ještě. A vlastně ten, kdo dostal nejvíc hlasů, bez ohledu na kategorie, tak je ještě jako absolutní vítěz a je potom na obálce toho lednového čísla. Byl jsem asi na 16 billboardech, do té doby jsem byl zvyklý být jenom na jednom, který jsem si vždycky zaplatil. Tak tohle bylo jako taky takový level up. Reakce té scény? No, tak gratulace, že jo. to, je, to bylo, to bylo dobrý, no prostě. Bylo to, bylo to, fajn. potěšilo mě to a Určitě jsem ready na nějaké další obálky časopisu. <laughs> S totálním podcastu. Ty lepšího lepší už není. Ne, to je mi taky mimochodem velkou ctí. Jako. Jo, děkuji, nám je uh, jak se udržuješ v formě? Protože ty koncerty jsou náročné, ne? Jako hodně. Fyzicky, psychicky. Hmm. já potřebuju cvičit v ideálním stavu. To znamená přítahy na hrazdě, kliky. Kolik uděláš? Dělám série po šesti, teda šest sérií po kliků po 25 teď, kon včera jsem dělal 6x25 kliků, 6x15 těch přítahů na, na, tyči, ale jako Slušný. – široký úk, úcho až dolů a lehsedy to samý, 25. 6x. Šestkrát. Šestkrát. Když jsem začínal, tak jsem udělal ten přítah dvakrát. A ten druhý už byl takový, že se klepal, snažil se tam tu bradu nějak dostat. A můj kamarád mi říká, no v pohodě, to je normální, zítra zkusu dělat tři další den 4, další den 5. Tak to začínalo. No. Že jsem v té době jsem udělal 15 kliků, třeba když jsem udělal pět těch přítahů na tyči. A vždycky další den přidat jeden, jak klik, lechset, tak i ten přítah, až teď je to teda na 6x15. A už je to naštěstí, takže když onemocním nebo něco a přestanu na chvíli, tak se dokážu vrátit do podobných počtů a nemusím dělat zase 2, 3, 4, 5. To je hodně slušný. Šestkrát, patnáct je fakt hodně. Já jsem Dělá. fakt udělal ne šestkrát dva, ale jednou dva. A to postupně takhle se to dost Takže jde to. jde to. Jde to, určitě to jde. A jako hrozně mě uh, vlastně lákají některé fyzické aktivity spojené s horama. To asi lidi i ví, protože já, když mám volný čas, tak jako zatím teda v Česku po horách, někde i jako Alpy a tohle, ale mám určitý cíle někam i začít trošku líst a na to člověk musí mít taky nějakou sílu. Takže není to jenom, nejsou to ty koncerty, ta motivace k tomu být fit. Zároveň celkově zdravý, a když vidím třeba mýho tátu, jak je na tom zdravotně, tak a on cvičí furt a jezdí na kole furt, takže vím, že to funguje a určitě vím, že to ještě dělám málo, že bych mohl víc. Super. Máme tady naší oblíbenou rubriku největší vítězství, největší zklamání, největší emoce spojených se sláví. Já už to dávám jenom na fotbal, protože vždycky, když jsem uh, řekl největší emoci a řekl jsem, že to nemusí fotbal, tak všichni začali říkat, že se jim narodilo dítě nebo, nebo nějaký rodinný příběh. Hmm. Uh, takže to snažím držet už ve fotbale, ale největší vítězství pro tebe. No, tak já vím, že všichni říkají tady seviju a takhle. A jako to byl samozřejmě úžasný nervy drásající zápas. Já bych určitě zmínil uh, <laughs> v době, kdy se to začalo lámat, nebo těsně, než se to začalo lámat, a furt jsme byli braní jako tým, který prostě je ve prostřed tabulky a nedaří se, nebo je to tak, Sparta byla nad náma. A já si teď nevím, jestli, jestli řeknu správně rok, ale myslím, že to bylo buď 2016 nebo 2.17 a bylo derby. A já jsem věděl, že vyhrajem. Od, rána jsem věděl, že vyhrajem. A říkal jsem to všem. A řekl jsem to mým dvou kamarádům, mladému Suchošovi právě, který jako hrál za Slávy hokej chvíle a Dan Krejčíc, který hrál za Slávii i pod růžičkou, prostě dva slavistický hokejisti. Měli jsme se u nich dívat na to derby a říkám, já bych vsadil, prostě, já jsem nikdy nesázel. A oni sázejí furt, takže jsme se dohodli, že vsadíme, dali jsme dohromady 7000. No, úplně jsme tu Spartu rozdrtili tenkrát, já nevím, kolik to bylo, ale dali jsme jim strašně moc gólů. Myslím, že 2.16 to bylo. No. 3, no, jo, něco takového. No, bylo to uh, nějak tak. Takhle to podle mě bylo. 2.17 to... už byl válec. Ne, to bylo 2.16. Jo, tak jsem si myslím, že to bylo 2.17. No a já jsem šel, vsadili jsme 7 7.000, vyhráli jsme 21, protože kurz byl 3. A tak tohle bylo pro nás osobně velký vítězství. Já taky to beru jako takový zlom, kdy fakt mi přijde, že od té doby jsme šli hrozně nahoru, že ten zápas byl takový zlomový prostě. V mojí hlavě to možná je, já nevím, těžko říct, ale to bylo velký a jinak uh, ještě bylo skvělý ten poslední titul na Strahově. Souhlasím. To byl prostě neskutečný zážitek. Jako, já jsem jen tak, tak to stihnul, my jsme měli show v Olomouci Ice Cream Boys, což byl taky, mám to spojený i s tím, i s těma Ice Cream Boys, protože my už spolu nekoncertujeme a tam si nás někdo objednal a byl to takový návrat po letech. A vlastně s tím Fakstrojem jsme pak jen tak tak dorazili na ten stadion a tam se odehrálo to, co se odehrálo, že už nešlo ty fanoušky ani udržet v těch posledních minutách za tou postranní čárou a pak ten náběh na ten trávník a s mým tátou taky a s jeho kamarádama a já s mýma kamarádama. To bylo prostě nezapomenutelné. No. To, to bylo velký. Geniální, to je pravda, můžu potvrdit. Taky jsem tam běžel, ale uh, pak zašlo rozebírání všeho, co tam bylo, včetně fotbalové branky. Jo, to táta má kus sítě doma. Jo, jako jo, jo, jo. To... A největší prohra. Největší prohra. No, tak ten hradec minulý rok zabolel. To zabolel. Já prostě na ty prohry moc nekoukám, že z těch se, z těch se bere ponaučení a, a jde se dál. Takže možná takhle, jako že tam mi přišlo, že jsme to ztratili, takže, takže asi bych řekl tohle, ale jinak. Uh, já nevím. Největší emoce. Když to vezmeš, jsi emotivní fanoušek? Asi dokážu být. No. Jo. Hmm. Asi Největší nevím. emoce kromě toho z titulu na Strahově. Sevilla. Vždycky je to Sevilla tady. Vždycky je, no. je to. No, Rakov. Tak... Já jsem byl státou v Milánu a v Barceloně, takže to bylo jako hodně dobrý, že vlastně to, co jsme tam předvedli, bylo opravdu na strašně vysoké úrovni a zklamaný nemohl být nikdo, naopak prostě... To, na vítězství kousek. No. ale i tak ten výkon byl prostě... A ta remíza je něco neskutečného. A největší emoce, pozitivní emoce, no tak určitě i ten následující rok, ten titul, jak jsem mluvil o tom, že tady byli ty kluci z Anglie, tak vlastně já jsem mi učil ty pokřiky a, a dělal jsem z nich slávisty, šáli jsem mnou, když jsem na ně navlíkal a tak. A to bylo skvělý prostě no, to byl taky vynikající náběh na Trávník. Pak ten další už byl takovej moc, už to bylo moc... Uh, nebo takhle, i tady to bylo už víc organizovaný. Proto mám radši ten, proto mám radši ten Strahov prostě, že, že to bylo takový fakt jako, že bezprostřední organizátor tam nic moc nezvládal. Přesně jak si říkal, že se rozebrali ty sítě. Ale tyhle dva tituly po sobě jdoucí, to byly velké emoce, velký kladné emoce. A jako negativní emoce, asi když lítají mezi lidi nějaký dělobuchy, to se mi nelíbí. Jinak já jsem příznivce Pyra, ale. No, pira, no party. Ty asi tak. Znáváš. Asi tak, ale Pyro není zločin, ale když to letí do lidí, do sektoru, kde jsou třeba děti nebo takhle, tak se mi to nelíbí. Uh, což bylo teď teda jako na derby, samozřejmě. Ale i jako abych byl, abych byl objektivní, bylo to i z naší strany v jeden moment, kdy letělo něco do Olomouckého kotle, tuším. A to byl fotbal, kde, to byl asi poslední fotbal, kde byl Petr Mučo, Hošek, zpěvák z Plexis, což Ještě. jako je panková legenda, bohužel už bohužel zesnula. A tak pankáči jsou pacifisti a on, když to viděl, říká, hele, já už sem nepůjdu znovu, tady jsem naposled prostě. A fakt jsem ho tam od té doby už neviděl na tom fotbale. Prostě nevím házet to do lidí a já nevím, jaký byl kontext, kdo koho naštval, kdo si s kým vyřizoval, jaký účet, ale ani do těch kotlů bych to neházel, jako to je prostě blbost. Tam může být fakt velký problém z toho následek, jak zdravotní, tak pak uh, jakoby se zákonem pro toho člověka. Takže. Stojí to nějaký peníze. No. Tak já ti děkuji za rozhovor. Bylo to Není super, zač. Hodně štěstí, těšíme se na další Alba. Díky moc za pozvání a přeju vám, ať se daří dál, tak jak se daří, a víc a víc. Díky, my děkujeme i vám. Pište nám, koho byste chtěli ještě vidět, myslím, že letošní rok bude nabitý hvězdami v totálním podcastu a myslím, že už jsme to ukázali teď. A se pište a děkujeme za podporu. This is Slavia. This is how we play.